Dobrý den, vítejte v klubu neslyšících. Dneska si zopakujeme, vlastně je mi to až ženantní, mám to říkat, ale zopakujeme si zavrnění, když nás někdo nasere. Umíme štěkat, umíme vrnět. Zatím teda ještě ne. Proto jsme si pozvali dnešního hosta, který nám vrnění osvětlí. Je to naše roztomilá... Markéta, která se tomu věnuje už asi 10 let, vážení přátelé. 10 let vrní na lidi a musíme přiznat, že jí to jde. Mimo jiné, co vy vlastně teďka studujete? Jo, no, máme takový jeden problém. Markéta má letní horečku. To znamená, že bude těžké z ní něco dostat. A víte přece moc dobře, že přímé přenosy jsou vždycky ty nejtěžší, takže reklama asi nebude. Nevím, opravdu nevím. Budeme se tedy věnovat jiným věcem. V klubu neslyšících se často zaobíráme myšlenkou, že líp vidíme, než slyšíme. To znamená, se podíváme na něco moc pěkného. Dávejte pozor. Ano, máte pravdu, nalézáme se v Opavě. Je to krása. O, ale co to? Mravenec lezoucí po noze. A nebo... Ne? Já tě porazím.